Inspo. Moje jméno je Štěpán Čonský a chtěl bych vám představit svoji mobilní aplikaci, která se jmenuje Ampeli. A chtěl bych se zeptat, jestli o ní někdo někdy slyšel už, nebo jestli ji používá. Děkuju. Super. Ampeli je v podstatě česká hlasová asistentka pro telefony a tablety s Androidem. Funguje to vlastně tím způsobem, že uživatel řekne nějaký dotaz, který se na serveru Google zpracuje, potom se analyzuje text, nějakým způsobem se zjistí, co ten uživatel po tom telefonu chce, vyhledá ty informace na internetu a uživateli to pomocí hlasové syntézy přečte. Tak. Co všechno to umí? Tak mezi ty základní funkce jsou takové ty informace, které obvykle vyhledáváme každý den. Jsou to zprávy, počasí, dále tam jsou například recepty, můžete si se uvařit podle toho. Dále například svátky, pokud vás zajímá, kdo má dneska svátek. Ale co bych chtěl vyzvednout, tak největší databázi znalostí Ampeli je asi Wikipedie. V podstatě cokoliv, co dneska najdete na české Wikipedii, tak se k tomu můžete dostat i prostřednictvím Ampeli. Tak, my si to teda můžeme ukázat, jak to funguje v praxi. Zprávy. Bojím se, že se mi osvobodil jenom zdá, říká propuštěná Češka. Jo, takže tady máme seznam vlastně všech dnešních zpráv. Dále si můžeme rozkliknout a Ampeli nám přečte celou tu zprávu, včetně podrobností. Ptáme se třeba, jak bude zítra. Jak bude zítra? Zataženo, slabý déšť. Denní teploty očekáváme 11 až 13 stupňů Celsia. Tak počasí nám moc nepřeje na zítra. Tak dále, co bych chtěl ještě ukázat, teda hlavně tu Wikipedii. Co je Praha? Wikipedie je podle mě největší výhodou to, že ty jednotlivé články jsou vzájemně prolinkované a různé související témata, které jsou v těch odstavcích, tak se na ně dá jednoduše prokliknout a člověk nemusí zadávat hlasově znovu ten příkaz, když se chce dozvědět nějaké relevantní informace. Tak mezi další funkce patří třeba vyhledávání na mapě, stačí se zeptat, kde jsou Litoměřice, kde je Liberec. A Ampeli okamžitě spustí mapu, kterou se zaměří na to dané místo, ale si můžete spustit například navigaci. Co jsem tak zjišťoval, tak údajně už dneska pro nevědomé existuje jakýsi přepis televizního vysílání, co se děje na obrazovce, nevím, v jaké je to fázi, jak dobře to funguje, takže možná byste mohli využít i funkci televizního programu, kdy se stačí zeptat, co dávají večer, co dávají zítra odpoledne a tak podobně. Těch příkazů je opravdu spousta, dá se k těm jednotlivým funkcím se dá zeptat různými způsoby. Pokud by vás to potom zaujalo, tak je k dispozici celý manuál, v kterém se dozvíte všechny příkazy, která na televizní. Tak kromě vyhledávání informací jsou k dispozici i nějaké funkce na ovládání telefonu. Mezi základní patří vytáčení kontaktů, kdy stačí říct vytoč Pavel, vytoč Petr a tady vám dá na výběr ze všech Pavlů a Petrů, které máte v kontaktech. V případě, že byste chtěli vytáčet pouze jednoho konkrétního, tak potom k tomu slouží aliasy, kdy vlastně vy si můžete vytvořit vlastní příkazy, kde se dá použít například jednoslovný příkaz na to, abyste někoho vytočili. To zní dobře. Nebo například na spouštění aplikací či psaní SMS-ek pomocí hlasu.
Tak Antelie dokáže také nastavit jednoduše budík. Vy nemusíte jít do systémové aplikace a nastavovat to nějakými tlačítky, takže stačí říct vzbuď mě v 8.30. Vzbudím tě v 8:30. Tak já už mám nastavený budík a zítra mi bude zvonit 8.30. Dále si můžete přidávat připomínky do kalendáře, kdy stačí říct například připomeň mi schůzku 24. dubna například a automaticky přidá schůzku do kalendáře. Z další funkce patří například odpočítávání, což je jednoduché stopky, kdy si můžete nechat odpočítat například 15 minut, když se vám vaří brambory. Tak co potřebujete k tomu, abyste mohli Antelie využívat, tak stačí vám k tomu telefon nebo tablet s Androidem. Aplikace není nějak náročná, takže vám stačí ty nejlevnější modely. Stačí se nainstalovat Antelie z Google Play, která je zdarma. A co budete teda potřebovat, hlavně je ta hlasová syntéza, což předpokládám, že většina z vás má nějakou hlasovou syntézu nainstalovanou. V tuto chvíli existují pro Android dva hlasy. Jeden vytváří společnost Svox, který stojí zhruba 50 korun, a ten druhý je Eliška od Acapelli. Ten stojí zhruba dvojnásobek, ale ten projev je mnohem přirozenější, než je u té Ivety od Svoxu. Takže záleží na vás, který hlas si vyberete. A v neposlední řadě je potřeba pro používání Antelie připojení k internetu. Tak, to je ode mě vše. Já bych vás chtěl poprosit, pokud by vás napadlo cokoliv, jak by vám Antelie mohla ještě usnadnit váš život, tak abyste mě kontaktovali na podpora@antelie.cz. Zjistíme nápady a je možné, že se zrovna ten váš návrh, které z další verzí, Děkuji. Tak, děkuji Štěpánovi. Protože Michal si objednal dotaz už včera, tak mu tady zanesu mikrofon. Dobrý den. Já Antelie užívám. Jednak mi to přijde jako zábavná věc díky tomu, že není pouze na ty seriózní příkazy. Ale jednak vám možná rozšířím vědomosti v tom, že jednak Svox už je v podstatě mrtvý a není dobrý. Prostě je to software, který padá. Acapella, Eliška určitě v pohodě a dneska určitě se dá s Antelie používat i hlasy Vocalizer, což je Zuzana a Iveta. Jo, takže můžete rozšířit i na webu tuto informaci. A já jsem chtěl mít vlastně spíš dotaz takový přímo na vás, že je to spíš taková programátorská věc, takže já se spíš za váma potom asi stavím. Ale každopádně bych chtěl těm, co si Antelie ještě nevyzkoušel, fakt doporučil. Jednak je to užitečný nástroj, už mě takhle doved po pár pivech domů z hospody, tak jako ťukat na tom displeji, že chci dorazit domů, fakt jsem pustil jenom Antelie, řekl jsem, že chci hodnak vygovat domů a už to jelo. Takže doporučuji, jo, je to jednoduchý na ovládání, takže já určitě děkuju za tuhle aplikaci. Tak díky moc, určitě podporu Vocalizeru do Antelie v nějaké příští verzi zařadím. Nevím, jestli už to s tím funguje nebo ne. Jestli jste zkoušel, jestli Antelie funguje s tím Vocalizerem? No je to běžný TTS, takže nevím, proč by neměla fungovat. Dobře, tak jo, díky moc. Tak já děkuji Michalovi za připomínku a dotaz, to už je tento týden podruhé, co někdo spojuje přístupnost s popíjením piva a alkoholu, takže asi trend pro letošek, jak přístupnost propagovat. Další, kdo se tady hlásil, těch rukou tady bylo docela dost. Je vidět, že jste zaujal, Štěpáne. Dobrý den, Julie z Masarykovy univerzity. Já bych si chtěla zeptat na takovou specialitku z mého oboru, což je knihovnictví, a to je,
jak řešíte ověřenost informačních zdrojů, třeba v případě těch zpráv, protože váš asistent přečte nevědomému člověku nějaké zprávy. Jak řešíte, jestli jsou validní, jestli nejsou zmanipulované a jakou případně za to máte odpovědnost, jak s touto problematikou pracujete? Díky za přednášku. Dobrý den, děkuji za dotaz. Tak zrovna konkrétně zprávy se tahají z IDNESu. Jejich důvěryhodnost těžko ověřit. Takže jako přímě nevím, jakým způsobem mám odpovědět, protože opravdu využívám ty informační zdroje, které jsou mainstreamové. Je to možné se dozvědět v sekci o aplikaci, tam jsou vypsané veškeré zdroje, ze kterých Antely čerpá. Dobrý den, Honza Šnirych. Já bych se chtěl zeptat, jestli jste náhodou neuvažoval o verzi pro iOS. Dobrý den, děkuju za dotaz. Musím se přiznat, že nejsem schopný předělat Antely do iOS, protože neovládám ten programovací jazyk, ve kterém se to tvoří. A asi bych neměl ani finance na to, abych dokázal takový vývoj zadotovat. Dobrý den, Pešková. Já jsem se chtěla zeptat ohledně toho kalendáře a případně, kde můžeme najít nějaký manuál, tak, který kalendář je tím napojený. Ano, tak Antely je napojená na vlastně Google kalendář, který máte přímo v Androidu. Manuál najdete na antely.cz v sekci manuál. Tam jsou k dispozici veškeré příkazy, které můžete v Antely použít. Tak děkuju za dotaz, za odpověď. Ještě někdo se chce zeptat? Ano, pardon. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat, co vás přivedlo k tomu vytvořit tuhle aplikaci, protože mně se zdá, že to děláte jenom se jako z pouhého nadšení. Děkuji za dotaz. Tak začalo to vlastně na vysoké škole a tohle byla moje diplomová práce. Takže ten nápad přišel vlastně ještě předtím, než přišla vůbec Siri na iPhoneu. To přišlo asi 3 měsíce potom, co já jsem se začal zabývat tímhletím. Pak se vlastně po těch asistentkách bylo jak hůd po dešti všude po světě. A tak já jsem si říkal, jestli budu chtít do toho světa nebo zůstanu jenom tady u nás. Tak nakonec jsem se rozhodl, že to bude teda jenom česká asistentka, protože by asi nemělo význam konkurovat někde v zahraničí. A víceméně máte pravdu, je to pouze jako z mého nadšení, jsem se do toho pustil. A to, že to využívají na vědomí, tak je takové trošku kouzlo nechtěného. Původně to byla opravdu aplikace pro běžné uživatele, ale poslední dobou se mi právě začínají množit děkovné e-maily, že to opravdu snadňuje život těmto znevýhodněným skupinám, což mě jako těší hrozně a motivuje určitě. Tak, paráda. Tak já děkuji Štěpánovi za zajímavou prezentaci a za motivaci a za nadšení, s kterým Antely dělá a myslím, že jsme rádi, že máme Antely k dispozici, takže kdo jste ještě nevyzkoušel, tak jak už radil i Michal, určitě vyzkoušejte. Ještě jednou díky, předám dáreček od Vodafonu. Děkuji.